V této sérii jsme se naučili v podstatě šest možností, jak počítat nějaké příklady a jaké typy mohou nastat. Máme buď to variace, permutace nebo kombinace a buď to jsou bez opakování anebo s opakováním. Takže abychom si zhrnuli, jak se to počítá. Když máme variace bez opakování, tak děláme v podstatě nějaké kátice. Z n prvků, kde záleží na tom pořadí a každý prvek je nejvýše jednou, což, jak víme, je n faktoriál lomeno n minus k faktoriál. Když máme permutace, tak to je speciální případ těch variací, kdy máme stejně dlouhou kátici, jako máme těch prvků, tedy n se rovná k. To spočítáme jako n faktoriál. Potom máme kombinace, kde víme, že pomocí tohoto kombinačního čísla zjistíme, kolika způsoby, když nezáleží na pořadí, můžu z n prvků vybrat těch k. Poté, když se pustíme do variací s opakováním, tak víme, že tentokrát se každá, na každý další prvek v té naší kátici neomezujeme, že nemůžeme zvolit ten stejný jako předtím, ale můžeme klidně zvolit ten stejný. Takže teďka místo, abychom měli n krát n minus 1 krát n minus 2 a tak dále, tak máme jenom n krát n krát n krát n a dohromady k krát, tedy n na kátou. Tyhle permutace u těch vždycky udáváme, počet opakování těch jednotlivých prvků a my jsme si nejprve ty prvky všechny oindexovali, takže jsme dostali tenhle faktoriál, ale víme, že to bylo moc, protože jsme odstranili indexy, tak přesně tolikle těch kátic nám splyne. Takže takhle je ten výpočet a nakonec jsme si říkali, že kombinace s opakováním je ten stejný případ, jako když máme několik identických kuliček a dáváme je do několika přihrádek, tedy určujeme to tím k, k počtem kuliček a máme n minus 1 přepážek, které nám přesně určují těch n přihrádek. Tedy výsledkem je tohle kombinační číslo n minus k plus 1 nad k. Takže tohle jsou v podstatě všechny možnosti, které budeme používat. Chtěl jsem to shrnout v tomhle videu a taky zmínit, že k tomuhle videu se do řešených příkladů budu snažit dávat takové příklady, kde si procvičíme všechno dohromady. Protože teď jsme měli u každého videa vždycky... Naučili jsme se variace bez opakování a pak jsme si dali příklad na variace bez opakování. A pak jsme si dali třeba permutace s opakováním a zase příklad na permutace s opakováním. Takže jste si neprocvičili to, jak poznám, kdy budou variace, kdy budou kombinace, kdy záleží na pořadí, kdy nezáleží na pořadí a tak dále. Takže v tomhle takovém schrnujícím videu jsme si v podstatě řekli všechno, co můžeme použít. A já se budu snažit dát do řešených příkladů, ty typy příkladů, kde bude třeba něco těžšího, něco těžké poznat, ale hlavně budete muset sami zjistit, jestli jestli mám použít variace, kombinace, jestli se to opakuje nebo ne. Takže si procvičíte nejen ty jednotlivé typy, jak pomocí nich počítat, ale taky jak poznat, co mám ve skutečnosti použít, abych došel k správnému výsledku. Takže tohle video bylo jenom schrnovací, nebudou tady žádné nové informace, ale jde o to zmínit, že k tomuto videu do těch řešených příkladů se budu dávat, snažit dávat takové ty příklady, které budou trošku komplexnější a budete si muset procvičit, co vlastně se má použít.